Severine. Severine, jsi tu? Severine, do té Alquinovy věže půjdu já a probořím tu zeď. Ty se postaráš o hrad. Posloucháš mě? Rád bych u toho byl taky, Salvatore. Co když to je opravdu ta pohřební komnata? Podle všeho nebude. Spíš očekávám, že tam zase najdeme nějaká ložiska toho uhlí. Takže s sebou určitě bereš Viléma, co? Mít jistotu, že to bude ta pohřební komora, Severine, vezmu tebe. Takhle je to spíš v jeho zájmu. Kromě toho, musím někomu svěřit hrad, a to radši tobě, než Vilémovi. Nechápu, jak tu může mít tak silné slovo. Být po mém, vykáž ho z údolí. Podívej se, Severine. Nemám čas ti znovu vysvětlovat, že si tu jako správce nemohu dovolit dělat, co se mi zachce, a že musím umět vyhovět všem. Odpoledne sem dorazí Ráchel, císařova rádkyně, a večer Ignác, císařský arcibiskup. Posloucháš mě? Oba u mě chtějí slyšení, protože tu chtějí prosazovat svoji politiku. Když mě nezastihnou tady, ale někde jinde, a navíc v neočekávaný čas, budou proto mít méně příležitostí. Proto by vůbec bylo taky dobré, kdyby si tu co nejvíc držel, až se tu ukážou. Mohu se na tebe spolehnout? Můžeš, Salvatore. To jsem rád. Já půjdu. Vezmu si s sebou velkou část vojenské posádky. Počítej s tím. Ahoj, Zuzko. Nedáš mi pusu? Teď ne, Severine. Musím přemýšlet, počkej. Nech toho. Nemáš snad co na práci? Dneska mi to nějak nejde. Salvator se vydal do Alquinovy věže a chce tam otevřít tu hrobku. Beze mě. Ale to přeci není ta hrobka. Kdyby byla, tak už jsme dávno probudili její strážce. A na svět by se vrátili ti, před kterými nás Alquin zachránil, já vím. Kolikrát se mi ten mýtus o Alquinovi říkala. Taky jsi jediný člověk, který těm mýtům věří. Protože nelžou, ukazují pravdu. Ať už jako podobenství nebo jako fakta. Takže se neboj, ta hrobka to není. Co když je? Víš přece, jak moc mi záleží na tom, abych tam vkročil jako první a mohl si to všechno prohlédnout. Vím, na ničem ti nezáleží více. Ale jestli tam Salvator šel, měl by se dovědět o tom, co jsem teď četla. Au, to? Ty tu máš tu krysu? Není to krysa, je to osma a jmenuje se Tomík. To je mi jedno. Víš, jak nesnáším jakékoliv hlodavce. Mám z nich strach a rozkouše tu knihy. A ty mě tu chceš nechat přes noc o samotě? Všichni tam budete? Jen já skejsnu tady? Ještě nevím, ale bylo by lepší, kdyby... Pane Severíne, pane Severíne, pane Severíne, císařova rádkyně Ráchel dorazila. Měl byste za ní jít. Přijdu, jen ať ještě pár minut vydrží. Doveďte ji zatím do trůního sálu. Tam jsem jí už dovedl a už mě taky pěkně seřvala. Ta čekat nebude. Je velmi netrpělivá a chce co nejdříve mluvit se Salvatorem. Dobře. Tak já jdu. Vypadá to, že už jde, Ráchel. To je dobře. Pěkně si toho Salvatorova zástupce podám. Uvidíš. Omlouvám se, že jsem vás musel nechat čekat.
Vy se omlouváte? No to je dobře. Velmi dobře. Paní Ráchel, vítám vás na Knihradě. Omlouvám se, ale správce údolí Salvátor momentálně není přítomen. Odešel na Alkvinovu věž kvůli výzkumu a zdá se, že tam nějakou dobu zůstane. Pak se nedá nic dělat. Ale nejprve, s kým mám tu čest? Jmenuji se Severin, paní Ráchel. Jsem vedoucím vykopávek po předcích zde v údolí. Slyšela jsem o vás. Je mi velikou ctí. Jak daleko je ta Alpinova věž, pane Severine? Není příliš daleko, paní, ale dojde tam pouze skrze Antonův hvost. A tam nejsou vybudované žádné pořádné cesty. A není tam zrovna bezpečno. Právě toho jsem se obávala. A jsem tolik unavená po cestě sem. Myslím, že se nejprve chvíli zdržíme. Myslíte, že byste mi mohl ukázat Knihrad a něco mi o něm také říci, pane Severine? S radostí. Nuže, Knihrad stojí v samém středu Alkvinova údolí. Když došly všechny země sjednocení pod naším svrchovaným císařem, Bůh jej ochraňuj, a započalo čištění černých míst, toto údolí bylo jediné, které se čištění vzpíralo. Zatímco všude kolem se osidloval svět v bezpečí, míru a nudě, sem do údolí přicházeli spíše dobrodruzi. Dnes je už i zde poněkud bezpečněji, takže se tu schází spousta učenců. Přesto je ovšem potřeba silná vojenská ochrana. Mluvíte hezky. Takový výklad zde dáváte častěji? Většinou to zbyde na mě, ano. Kde jsem to skončil? Ano. Učenci tu zkoumají lecos. Mýty našich předků, jejich kulturu, ale i zdejší divokou přírodu. Najdete tu spoustu rostlin i druhů zvířat, která už jinde nežijí. Ale také vzhledem k tomu, že zde neplatí císařovy zákony tak přísně, je tu možno provádět i smělé výzkumy. Vymýšlí se tu nové zbraně i všelijaké technologie. Nedávno jsme tu objevili hmotu zvanou uhlí. Náš učenec Vilém zjistil, že když uhlí zapálíte, vyprodukuje mnohem více tepla než dřevo. A začal proto vymýšlet takýsi krb pro tohle uhlí. Říká tomu kotel. No ale to vy stejně asi všechno musíte vědět. Vím, ale to nevadí, mluvte dál. Co byste mi mohl povědět o sobě, Severine? Já? No, tak jak jsem říkal, já tu řídím vykopávky. Odhaluju o našich předcích to, co není na první pohled zjevné. A poslední dobou se zabývám hlavně osudem Alkvina, hrdiny, který pomohl lidem silou mysli. Právě na tomhle hradě získal vědomosti potřebné pro své velké činy. A jinak se usilovně snažím napomáhat rozvoji vědění zde. Společně s dalšími učenci přinášíme světlo tam, kde byla dosud tma, dokud světlo všude nezazáří. Jsme od toho už jen krůček, řekl bych. Ale tohle všechno už vím. Pověz mi něco, co ještě nevím. Kdo vlastně jsi? Proč děláš to, co děláš? Já jsem byl znechucen světem tam, v císařství. Narodil jsem se v Černolesí, v tom nejnudnějším maloměstě, kde si všichni jen hráli na přátele a na manžele. Místo bez sebe menšího vzrušení. Sám jsem na tom byl podobně. Neskutečně znuděný, otrávený světem. A když jsem se dozvěděl o tomhle místě, udělal jsem vše, abych se sem dostal. Tady mám pocit, že opravdu o něco jde. Teda někteří říkají, že to trochu přeháním. Prý jsem do těch svých vykopávek tak zabranej, že bych mohl mít ženskou buď jen takovou, která se podobně zajímá o vykopávky a minulost, nebo která je sama vykopávkou. A je tu nějaká taková vykopávka? Spíš se zajímá o vykopávky. Myslím, že ostatní se mýlí, nezdá se ti? Ano, docela zdá. Tam z toho okna musí být krásný pohled na nádvoří. To je moje ložnice.
Hněvala by se ta tvoje vykopávka, kdyby o tomhle věděla? Není to vykopávka. Asi by se hněvala. Přitom dělá určitě to samý. Řekl bych, že mi zahýbá s Vilémem. A pokud jde o mě, já jsem otevřen jiným formám poznání. To i já. Právě jsem nového poznání došla. Nemá se s tebou špatně ta žena, jestli jsi pokaždé takový? Nebo třeba je to tím, že tady v údolí lidé opravdu více žijí? Těžko říct. Hele, o mě už víš hodně. Co kdybys mi teď řekla ty něco o sobě? Proč jsi přišla do údolí? No dobře. Když jsi tak otevřený novým formám poznání, tak ti to mohu říct. Víš, jak jsem se stala císařovou hlavní poradkyní? Jak? Díky tomu, že umím číst hvězd. Dění ve hvězdách a zde na zemi jsou pevně propojeny. Ten, kdo pochopí jejich spojení, může vyčíst mnohé. A já to svedu. Zjistila jsem, že lidem hrozí veliké nebezpečí, bude-li zde otevřen pradávný hrob, a přišla jsem tomu zabránit. Do prdele. Něco se děje? Ten hrob, Salvátor, se ho chystá otevřít. A všechno to teď dává smysl. Já jsem se nemýlil. Hrob? Jaký hrob? Říkal jsi, že jde do Alpinovy věže. Jo, ale pod ní je jeho hrob. A sakra. Stihneme ho ještě zastavit? Nevím, možná. Není moc času. Poslouchej, rychle vyraz. Vezmi si tady z radu, kolik vojáků budeš chtít, ale především jdi. Oni budou znát cestu. Ty se mnou nepůjdeš? Ne, já prostě nemůžu. Musím najít Zuzanu. Zuzano? Zuzano? Zuzano, nejsi tu. Co jsem tam dopustil? Všichni už jsou pryč.
Vy jste Severin, vedoucí vykopávek, momentálně pověřený správou tohoto hradu. Ano. Já jsem Ignác, císařský arcibiskup, císařův poradce a pobočník. Opat kláštera v Černolesí. Hledám správce Alkvinova údolí, Salvátora. Omlouvám se vám, otče. Správce Salvátor je momentálně nepřítomen. Kde bych mohl najít správce Salvátora? Šel na Alkvinovu věž, otevřít hrob předka Alkvina. To je po... Kudy se dostanu na Alkvinovu věž? To je po hlavní cestě až k Antonovu hvozdu. To je ten nejtemnější a nejsou tam žádné cesty. Potom... Je na hradě někdo, kdo zná cestu na Alkvinovu věž? Já tu cestu znám a taky... Vy jste pověřen správou hradu a hrad nesmíte opustit. Potřebuji někoho, kdo hrad opustit smí. Mezi vojáky jistě bude někdo, kdo by vás mohl doprovodit. Nemáte tu příliš vojáků. A já nemám příliš mnoho času. Ráchel tu již byla. Budu tím lesem muset jít teď v noci. Požadujete vojenský doprovod? Ano. Ještě vám mohu nabídnout něco z radní posádky, ale ne příliš, není tu... Ponechám vám zde poručíka Berengara. Musí to zůstat základní posádka. Hrad nesmí zůstat ohrožen. Pak zavřete na noc bránu. Já hájím vyšší zájmy. Zájmy celého císařství. Čeká nás boží trest za to, co se děje v tomto údolí, pokud to včas nezastavím. Ale... Jak jsme tu osaměli, Berengare? Ano. Říkám si, to není každý den, aby měl člověk pro sebe k dispozici celý hrad. Ne, to není. No, myslel jsem si, že teď máme možnost se podívat do místností, do kterých normálně nemůžeme. Ano, to máš asi pravdu. Zdá se mi to, nebo máš nový meč? No jo, nezdá, hele. Fakt novej. Hezký obouručák, co? Docela se mi líbí. Hlavice bez zbytečného zdobení, jílec pevný a potažený kvalitní chňapavčí kůží, příčka jak dělaná přesně na moji ruku. Výborné. To je jeden z těch nových? Jo, je to jeden z nich. Poslyš, nemáme teď ve zbrojnici nějaké zajímavé kousky? Je tam toho spousta, Severíne, ale slyšel jsem, že tam snad dokonce má být ozubený jednoruční meč z magické rudy. A do prdele. Berengare? Berengare?
stalo? Proč jsi mě napadl? Jsi chladný, jako bys už nějakou dobu byl mrtvý. Živý nebo mrtvý? Živý? Ale snad to nejsi ty, Severine. Viléme, co se tu sakra děje? Co se tu děje? Nevím. A záleží vůbec na tom? No to bych řekl, že záleží. No, tak se podívej kolem sebe. Do Alkvinovy věže udeřil nějaký blesk a náhle byli mnozí lidé přeměněni na nemyslící krátury. A někteří, jak vidno, nikoli. A? Když ještě o někom dalším, měl bychom je najít a spojit se. Vůbec ne, Severine. Musím tě vyvést z omylu. Skutečně nezáleží na tom, co se tu vlastně děje. Co tu děláš? O co tu jde? Výborně, už se ptáš lépe. Nejde o to, co se tu děje. To nikdo neví. A pravděpodobně to ani nikdo nezjistí. Co je mi potom? Mnohem důležitější je, co se doví císař. A víš, Severine, co se doví? Doví se, že jsme doplatili na to nimrání se v hrobech předků. A že je pro příště třeba je všechny rozmetat. Aby nepřekáželi těžbě. Ne, dokud budu dýchat. Doví se leda to, že jsme si je pobouřili tím, že místo úcty k nim jsme jim ty hroby rozmetávali. Tak uvidíme, kdo z koho. Ty skurvysynu. Zabil jsi Zuzanu? Ne!
Do prd... Právě jsem vás zachránil. Jste mi zavázán. Ano, samozřejmě. Já bych udělal to též. Je potřeba chránit lidi. Ano, ale v první řadě je třeba, aby se císař dozvěděl, že má varování byla pravdivá. Bůh skutečně povolal trest na toto údolí. Je třeba konečně zastavit tu ďábelskou činnost zde a obrátit lid zpět k bohabojnosti. Že? No, já bych spíš řekl... Že? Upozorňuji vás, Severine, že mi ručíte svým životem. A pokud císaři povíte, že jste v hrobech našel znamení o božím trestu, budu moci učinit malou výjimku a dovolit vám zde i poté pokračovat v bádání. Dobře, koupil jste si mě. Takže teď se vydáme k císaři? Ještě ne. Nejprve se vydáme k Alkvinově věži. Tam se teď někde musí vypořádávat Ráchel se všemi vojáky, které si vzala na ochranu. Zlikvidujeme ji. A teprve potom půjdeme za císařem. Bez tak doufáte, že ještě narazíte na vaši milou, Zuzanu, že? Ano, ale proč chcete zlikvidovat Ráchel? Okouzlila vás, že? A nechcete, aby zemřela, že? To není zvláštní. Je to odporná čarodejnice. Očarovala vás. Ale snaží se omámit a ovládnout císařovou mysl. Nebýt ochrany církevních hodnostářů, byl by již nebohý váš vládce její loutkou. Proto chce pro sebe získat toto údolí. Doufá, že tu nalezne prostředky, jak ochranu církve zlomit. Proto ji musíme zabít. Dost řečí. Věž je již blízko. Po rozbřesku budeme na místě a vykonáme, co je třeba. Bůh nám pomáhej. Skvělá práce, Ráchel. Mohu jedině souhlasit. Zrovna tak my. A nyní se odezdejte moci boží. Ale, Ignác, my se nevzdáme. Zlomíme tebe a pak celou církev. A potom konečně budeme žít podle moudrého řádu hvězd a mýtů, které nám zanechli předkové. Moudrým řádem míníš vlastní libovůli, Ráchel. Ale zdali pak to není Severín. Jaké to pozoruhodné setkání. To bych řekl. Kdybych tě neviděla, jak s ní šoustáš, ani bych neodešla z hradu, ty sketo. Cože? Nejenže dítě mě pochopila, jaký jsi křivák, Severíne, taky jsem jí zachránila život, když jí v lese obklíčily ty odporné mrtvé krysy. Něco, co bys ty nikdy nedokázal. Tato diskuze není plodná. Výjimečně máš pravdu, Ignáci. Víte, co je potřeba udělat. Ano.
Teď uvidíš, jak bojuje vykopávka. Vím všechno, co jsi s ním dělal a co jsi říkal, ty svině. Jsem čekal, to jsem věděl. O to lépe. Všechno je tím o moc snazší. Já toho taky vím dost. Našel jsem jistý kámen, víš? No. Co Vilém? Jaký byl? Rozhodně lepší než ty. Taky jsem viděla tu Alpinovu hrobku. Smůla, že ji neuvidíš ty. Velký omyl. Uvidím. Tak. Ty to neuděláš? Já jsem čekal, že budu moci. Ale teď to nějak nejde. Dodělej to, Severine. Není čas. Já jsem si byl jistý, že je to nutně potřeba. Ale teď, Ignáci, přišli jsme pozdě. Překonej svůj strach, Severine. Bůh je s tebou. Pohleď na ní. Už je ztracena. Bledne. Stává se jednou z nich. Ne, tohle se nemělo stát. Tomu se měl zabránit. Tomu se mělo předejít. Takhle by neměla zemřít. Nedokážu to. Severine, proč jsi za sebou nezamkl? Jak víš, že jsem to já? Nikdo jiný přece ode mě nedostal klíček k ložnici.
Tak na co čekáš? Nalehneš si ke mně? Nebo jsi duchem pořád u té svojí hrobky? Chci tě zase držet za ruku, až budeme usínat. Ale to se přece vůbec nevyspíme. Ty snad ze mě máš strach. Ne, naprosto nemám. Už nemám žádný strach, jen tě mám rád. Počkat, ty si toho osmáka bereš do postele? Jída, promiň, já na něj zapomněla. V pořádku. Nech ho tady s námi. Hej! Hej! Tak postará se někdo o nás na tomhle zatraceném hradě?